Ahoj, já jsem Jirka Ježek, jsem sice známý jako cyklista, nicméně tady dneska jsem jako běžec. Přijďte, vyražte kamkoliv s hodinkami, se strávou a podpořte nadaci Terezy Maxové v rámci klasického uznámého Terryberu. To znamená, běhejte a sbírejte kilometry a za ty potom se promění na peníze a budete moci být jedni z těch, kteří podporují ty dobré věci, které podporuje nadace Terezy Maxové. Držte se!